Znělka z dílny kreslíře Pavla Reisenauera a hudebního skladatele Petra Zkoumala otevře první díl nového cyklu s názvem Intolerance, a to brněnského televizního studia. Za symbol intolerance české většiny bývá mezinárodními organizacemi označováno novodobé romské ghetto v Chanově u Mostu. Tamnější otřesné podmínky jsou důsledkem tolika protichůdných i prolínajících se vlivů a okolností, že se dnes jen velmi obtížně dá označit pouze jeden možný viník. A právě o tomto začarovaném kruhu se snaží za pomoci unikátních archivních materiálů vyprávět scénárista a režisér Vlastimil Novák. A za zmínku bezesporu stojí také i vedoucí dramaturg celého projektu, kterým je Břetislav Rychlík a kameraman Petr Beňo. Orgán OVKSČ a ONV Most 8. ledna 1975. Některé občany cikánského původu se nám ani přes největší snahu nepodaří změnit. Budoucnost však patří mladým. A proto oni to budou, co přinesou odpověď na otázku, jak dokonalá byla dnešní výchova a péče. Máme zatím dost důvodů věřit, že jejich odpověď bude příznivá. V polovině 70. let dožíval své dny starý Most. Jeho minulost, jakkoliv slavná a povznášející, byla plánovačům budoucnosti překážkou na cestě ke kýženým kubíkům, tunám a megawatům. Proto musel být odstraněn. A to i za cenu ztrát nenahraditelných kulturních hodnot a historické paměti. Obyvatelé starého Mostu se postupně stěhovali do Mostu nového, na odličtěné velkosídliště první kategorie. Ne však všichni. Místní Romové ve starém městě zůstávali a ze Slovenska za nimi přicházeli další a další. Podle úředního zjištění žilo v roce 1972 ve starém Mostě 2300 Romů. Kolik jich bylo ve skutečnosti, nevěděl spolehlivě nikdo. Znalci poměrů odhadovali, že jich mohlo být 5000 i víc. Opuštěné domy,
možnost zaměstnání, vysoké výdělky a kolorit zanikajícího města udělali ze Starého mostu místo pro Romy zaslíbené. U hotelu Grand létají povětřím děti. U hotelu Praha cikáni svátek světí. Žlutý pes Roma ulovil krysu třetí a město odlétá a město letí. A vzdušné město růží, město Most stojí. Změnil se život lidí, vzrostla jejich životní úroveň a požadavky, které předznamenávají tvář budoucího města, Mostu zítřka. Bude vypadat tak, jak jej vytvoří lidé, budovatelé socialismu. Jak dotvoří, vykrášlí a naplní teplem domovů nové okrsky a obvody svého města. Jak osejou nové trávníky a osází čerstvé záhony, jak naplní dětská hřiště radostí a hlasem a jak budou chránit a hájit mír a život na celé naší planetě. Pod vedením Komunistické strany Československa vytvoří město práce, lásky a míru. Pro drtivou většinu mosteckých Romů ve městě práce, lásky a míru místo nebylo. Někde se ale najít muselo, a to z praktických i politických důvodů, neboť... Komunistické straně Československa jde o spokojenost každého občana naší socialistické společnosti a cikáni jsou jejími rovnoprávnými členy. V hlavách plánovačů se zrodil záměr vystavět za mosteckými humny sídliště, jehož obyvateli by byli, a to v rozporu s tehdejší asimilační politikou strany a vlády, převážně Romové. Chanov. Až do vyhnání sudeckých Němců, úpravná a idylická vesnička, ležící na březích Bíliny. První písemná zpráva o její existenci pochází již z roku 1368. Skutečné proslulosti se však Chanov dočkal až o 6 století později, kdy sem k troskám kdysi vzkvétajících stavení padl zrak projektantů. V roce 1978 tu začaly pozemní stavby Ústí nad Labem stavět Lobinovou metodou sídliště s 393 byty, základní a mateřskou školou, jeslemi, prodejnou restaurací a kulturním domem. A tak i mostečtí Romové směli vstoupit do panelového ráje koupelen, splachovacích klozetů, výtahů a elektrických sporáků. 15. března 1979 bylo v Rudolicích, jak se úředně sídliště Chanov nazývá, slavnostně předáno prvních 16 dekretů na byty první kategorie. A členové Komise vlády České republiky pro otázky cikánského obyvatelstva jásali. Na Mostecku se udělal velký pokrok v řešení cikánské otázky.
Pokud byly před několika lety pochybnosti o vytvoření takového sídliště, jako je v dnešní podobě sídliště v Rudolicích, potom dnešní zkušenosti dávají zapravdu těm, kteří se tohoto kroku nebáli. Ministr práce a sociálních věcí Emilián Hamerník dodal, je to jedinečné řešení, a to nejen v naší republice, ale můžeme říci, že i světové. Rozvoj okresní noviny Mostecka 16. května 1990. Dokázali jsme něco neuvěřitelného. Ač to zní hodně tvrdě, vybudovali jsme v socialistickém Československu ghetto. Ghetto, které nemá v naší republice a snad ani v Evropě obdoby. Které je dneska na pokraji nebezpečného kolapsu. A my zoufale začínáme hledat lék. Vidím takové soustředění velkého počtu Romů pohromadě, jako to je první základ, jo, střetu. Já bych to viděl nejradši, jako to je všude ve světě, nic nerozlišovat, no, také bych to nějak viděl. Soustředění mosteckých Romů na jedno místo a do podmínek pro ně nezvyklých bylo skutečně ze všech řešení řešením nejhorším. Jeho průvodní jevy a následky se zpočátku všemožně zastíraly a posléze se o nich dlouho mlčelo. Rozvoj, orgán OVKSČ a ONV Most, 19. dubna 1979. Ale i v Chanově žijí lidé se svými starostmi i radostmi. Mnozí z nich si teprve začínají zvykat na komfort bytů první kategorie, na výtahy, na mnohabytové paneláky. Pracuje zde občanský výbor, který si spolužití, pořádek i dodržování společenských norem vzal za svou hlavní starost. Přes nelehké úkoly občanského výboru v Rudolicích Chanově se dobré výsledky již dostavují. Pořád co hlídat, stejně tak jako v ostatních městských čtvrtích, aby se zabezpečil veřejný pořádek, aby se zabezpečil klid, aby se zamezilo ničení majetku. Proto město rozhodlo o tom, že v městské čtvrti Chánov bude hlídka městské policie permanentně 24 hodin a stejně tak jako město bude střežena bezpečnostní kamerou. Přivítali iniciativu občanského sdružení. Měli jsme snahu zařadit jejich hlídky do naší hlídkové činnosti. Měli jsme snahu převzít i některé jejich členy prostě do řad městské policie, ale objektivní podmínky zabránily tomu, aby se tak stalo. Takže se vytvořily pomocné hlídky. Diva si hlídá sám a městská policie nad nimi drží metodickou pomoc, to říkám na vysvětlení. A pochopitelně my jsme s jejich službou spokojeni, nevím, jak oni s námi. Ale už v mnoha případech nám pomohli vyřešit věci, na které bychom asi sami nestačili.
Já si myslím, že na první pohled vidět, že třeba i zásluhou Dživasu se takový ten základní pořádek tady na Chánovském sídlišti zlepšil. Je to evidentní. Evidentní to je, ale že ta situace je v lidech, jak si lidi dokážou mezi sebou prostě vyhovět, víc říct a jak dokážou reagovat na svoje požadavky. Myslím, že se vám někdy podaří získat za člena městské policie někoho z Chánova? No, jako dveře zavřený nejsou. A ty dveře jsou u nás otevřeny už vlastně od založení městské policie. Stačí prostě splnit zákonné požadavky a to, co je prostě nutno splnit při nástupu k městské policii, není problém. Dnes žijí v Chánově až na malé výjimky pouze Romové. Obydleno je tu 230 bytů, ostatní jsou zničené. Nájemné neplatí ani 1% nájemníků a dluh na něm dosáhl již 27 milionů korun. Chánov se drží na nohu jen dík štědrým sociálním dávkám a otevřené dlaní mostecké radnice, která přispívá chanovským milionovými částkami na dodávky vody, tepla, údržbu a odvoz domovního odpadu. Delegace expertů a různí čeští politici si v Chanově podávají dveře. Ti první nešetří výrazy zděšení a sloví o českém rasismu a xenofobii. Ti druzí se tu snaží sbírat voličské hlasy. Rady si však neví nikdo a některé romské organizace si tento zájem vykládají po svém. Romské socialistické hnutí za rovnoprávnost udělilo městskému úřadu v Mostě diplom za aktivní boj proti rasismu s tímto zdůvodněním. Jsme rádi, že respektujete specifika života Romů, kteří budou vaší zásluhou osvobozeni od placení nájemného, tepla, vody, elektřiny a dalších poplatků, na které ze svých nízkých sociálních podpor nejsou schopni ušetřit. Věříme proto, že Romům budou podstatně zvýšeny státní sociální podpory a v tomto půjde příkladem i městský úřad v Mostě. Jako druhý krok je nutné pro romské občany z Chanova postavit domky přizpůsobené romským specifikům tak, aby žili jako gádžové a mezinárodní komise byly spokojeny. Veškeré negativní postoje je nutné řešit i s pomocí úřadu pana Petra Úla velice nekompromisně. Myslím si, že ty lidi, ty dvě národnostní skupiny by se měly jenom blíže seznámit. Já mám například, na mý osobě, když jsem navštěvoval základní školu, byl jsem jediný Rom na základní škole a nemůžu říct, že by tam na mě nějakým způsobem byl odlišený, spíše naopak se snažili tými spolužáci mi pomoct ve vyučování. Jak se mi tady žije, jistě jste se tady okolo toho Chanova prošel, víte, jaký tady jsou podmínky k žití. Myslím si, že to byl dost nešťastný krok minulého režimu, kdy nastěhovali prostě na jedno místo, integrovali prakticky veškeré romské obyvatelstvo ze Starého Mostu. Tím pádem prostě tyto lidi nebyli kontrolovatelní, protože jaksi neměli, bych řekl, pravou úctu ke svému bytu, ke svému okolí. V velké části se to tady zdevastovalo. I přiležícím úřadům, které na to nečinně přihlíželi. A tím pádem je výsledek tady to, co tady je. Jedině to, že tady prostě udělali tu naši školu, a která je, si myslím a doufám si tvrdit, i nejlépe vybavená snad na celém okrese. To si velice vážím a cením. Vážím si teda i cením se i těch pedagogů, kteří i změnili postoj vůči dětem a změnili styl vyučování, kdy jaksi oni sami se přizpůsobili těm dětem, tím jejich mentalitě. A výsledek je ten, že ty děti rádi chodí do té školy a mají rádi své učitelky. Největší starosti a největší problémy asi máme právě, jak už tady kolega zmínil, neplacením nájemného,
kdy ale se nám podařilo přesvědčit velkou část obyvatelstva Chánova, aby se sami vzdali nějaké ty adekvátní částky, vzdali vzdání péče. Znači jsem byl překvapen, že 95% obyvatel podepsalo prostě papír, kde se osobně vzdávají a dobrovolně vzdávají nějaké ty částky. Ta částka se pohybuje od 1000 korun a výše. Myslím si, že tohle to byl největší nápor i na moji osobu, jak na moji osobu, tak i na Združení Živa, kdy jsme byli napadáni, že tyto peníze si jaksi schováme pro sebe, ale zase za pomoci úředníků na úřadu práce, kdy úředníci prostě nám pomohli jenom tím, že těmto lidem poslali rozhodnutí, kde bylo doslova napsáno, kolik a kam ty peníze jdou. Co se týká problému zaměstnanosti, je to tady je strašně velký problém. My Združení Živa se snažíme tyto lidi, ty lidi, kteří na to nejvíc doplacejí, s velkým počtem dětí zaměstnávat formou veřejných průběžných prací, kde společně s úřadem práce se nám podařilo napsat dohodu o vytvoření veřejných průběžných práci. V momentální době zaměstnáváme 25 lidí, 109 lidí Ostrá Združení Divás a 16 lidí z města Vybních dělníků a uklidovače tam. V budoucnu máme jaksi ústně přislíbeno zakázku, kde bychom měli dělat na melioracích. Tam by se mohlo naskytnout další pracovní příležitost pro zhruba dalších 50 lidí. Co znamená slovo Živas? Žijeme. Žijeme. Naši školu navštěvuje přes 355 romských dětí. Škola podobného typu v republice a možná v Evropě neexistuje. Ale dá se dokázat, že i takovou nějakou svědomitou poctivou prací bychom mohli brzo vychovat absolventa s maturitou a možná i s vysokoškolským vzděláním. Dokud romská společnost nebo lidé nepochopí nutnost vzdělání, tak to bude dost dlouho trvat. Já, když jsem sem před 8 lety přišel, škola se jmenovala 5. základní škola, ale prakticky vycházeli pouze absolventi zvláštní školy. To znamená, byly tady takzvané vyrovnávací třídy, ale to nic neřešilo. Takže bych se chtěl pochlubit, že v současnosti už převládá na mé škole počet tříd se základním učivem, tedy jedeme podle projektu Obecná škola. Dovolte mi osobní otázku, pane řediteli. Není vám někdy smutno z osudu chánovských dětí, jejichž výchově a základnímu vzdělání se s takovou péčí věnujete? Tak, abych byl zcela upřímný, je. Mrzí mě jedna věc, že se děti dostanou někam na učiliště, ať už tady v blízkosti mostu Velebudice. Bohužel ne vždycky jejich vinou dětí ten učební poměr skončí. Většinou je to vždycky na přání rodičů. A co jejich děti, ke kterým máte jako pedagog nejblíž? No tak před převážnou většinou dětí smekám, hluboce smekám, protože z jakého prostředí přicházejí, v jakém prostředí vyrůstají, takže mají trošičku složitou situaci při vstupu do školy, ve vlastní práci ve škole a jsou to děti jako každé jiné, takže stačí pouhý pohled do těch jejich krásných černých očí a je to o něčem jiném.